Přátelé, já vás zdravím. Opět je tu dnešní, jak to dopadlo, opět je tu jeden příběh, který nám zamotal ve studiu pěkně hlavy. Teď myslím sebe a myslím taky vás, naše milé diváky. No uvidíme, co se všechno odehrálo v životě jedné mladé ženy, jedné mladé maminky, co se všechno změnilo, případně nezměnilo. Zkrátka počkáme si na to, jak tento příběh dopadl. Než se dostaneme k těm věcem nepříjemným, tak napřed ty příjemné. Jaký jste tatínek a co vaše dítě? A kdo se vám vlastně vůbec narodil? Kdože to má 9 měsíců? Já mám s Martinou, mojí manželkou, dceru Adélku. Hmm. A v podstatě všechno klape, jak má, co se dcery týče. Jaká je vaše Martina? Teď se vrátím i k tomu, když jste se seznámili, když jste se do sebe zamilovali, pak jste se vzali, pak porodila dítě. Tak jaký to bylo na začátku? Už se usmíváte. Tak. No tak bylo to pěkný samozřejmě, ježišmarja, tak proto jsme spolu, že jo? Idylka? Naprostá. Láska na první pohled? To asi ne, my se známe ze školy, takže. Oh, teď mi řeknete, že jste si tak jako zbyli nebo něco, nebo jak? To ani ne, no tak to bylo takový jako kyselý, že kdyby vás teďka viděla vaše žena, tak vám možná jednu střihne. Tak je to tak normálně, že jo, tak člověk potká někoho, že jo, kolektiv třídní nějaký na základní škole, že jo, tak vás nenapadne prostě, že to pak bude manželka. Poznávají pak z nějakých třeba i kamarádů se stanou lidi, který dneska nechcete znát. Milujete svoji ženu? Dá se říct, že ano. Dá se říct, že ano. Co si pod tím mám, jako, to je takový váhavý, jako nezlobte se na mě. Když Maria, tak víte, proč jsem tady, ne? No vím, proč jsem tady, ale já to z vás chci prostě dostat, ne to, proč jste tady, ale přece musíte vy jasně pojmenovat, jestli o vaši ženu pořád usilujete, jestli po ní toužíte, nebo jestli je to všechno už jenom tak, že tady se to nějakým setrvačníkem dovyjedná. Věc se má tak, že my se vždycky měli rádi, určitě jsme se milovali, to stoprocentně. No. Ale trošku to nějakým způsobem vychladlo díky tomu, že ne všechno je jednoduchý ve vztahu s půl pátým rokem, že jo, tak... Navíc problém v tom, máte dítě, ano. Ano, ale my jsme tady proto, bych to teda asi vysvětlil. Tak to vysvětlete. Že máme dítě a to nás vlastně svázalo dohromady tím způsobem, že ano, to je naše láska, ale my už v sobě moc toho jakoby nedokážeme projevovat. A proč to neřeknete normálně, že s váma vaše žena nespí? No to je fyzická láska samozřejmě. Tak, ale o tu vám jde. Tak patří to k tomu. O tu vám vztahu, jde. Že? O tu vám jde. Proto tady dneska jste. Protože no je s váma pravda, vlastně že vaše žena ano, skoro rok ano, nespí. Ano, samozřejmě taky. Tak. A vy jste to přisuzoval tomu, že v 6. neděli je to normálně, že s váma nespí, ale teďka, když už má malá 3/4 roku... To má jde v dotazníku možná, no. Ano, ano, máte pravdu, tak jak jsem to formuloval. Takže vám chybí sex. Tak, tečka. Jo, dá se to říct, ano. Bavil jste se o tom se svojí ženou? To je moje otázka teď. Nejsem člověk, co by šel do televize, aniž by si promluvil se ženou. Že? A co vám na to říkala teda? Že prostě v současnosti máme spoustu jiných starostí a furt to nějak nevychází, že ano. A ty důvody pro vás, proč se s váma nechce milovat, jsou teda jaký? Jako jak si to vysvětlujete vy? Chápete, vaši ženu za chvilku pozveme, budete tady spolu. To je fajn, už si můžete ty věci vyříkat, ale vy sám říkáte, že jste si o tom promluvili. To znamená, dojde k nějaké konfrontaci. Já doufám, že pozitivní, že se to třeba nějak vyřeší, proto to asi jsme tady, že ano. A co se má vyřešit? Tedy jako, myslíte si, že vám tady žena oznámí, tak jo, přišla jsem do televize, musil mě poprosil, abych se s tebou vyspala a já s tebou budu teda spát, nebo jako, jak si to představujete? Promiňte, já se ptám, no, jako... Já si myslím, že to nebude úplně k věci, ale aspoň jsme to zkusili řešit na více frontách, že? Podporujete ji v tom, aby vůbec něco takového chtěla? A teď se ptám jako chlap. Tak snažím se samozřejmě nějakým způsobem. Proč jste mi poslal v mailu ty dvě fotky? Před porodem, nebo před porodem, v době, kdy jste se brali a teď? Samozřejmě vaše žena vypadá teď úplně jinak. Tak znáte to, že ono, člověk přece nechce zabřednout do nějakého kliše, který... Co? Dejme tomu, že mi přijde někdo... Lidi mají tyhle ty tendence, že jo? Že si řeknou, tak máme děcko a tím to hasne, že ono. Jakože už nemusím to druhýho zaujmout po třeba to fyzické stránce. Mně to tak přijde, no. Fakt, jo. Takže vám se teď už vaše žena nelíbí? To ne, že nelíbí, tak...
vždycky to fungovalo. Tak, buď to se budeme bavit na rovinu, a nebo prostě budete jenom tak lavírovat. Líbí se vám nebo nelíbí? A jo, samozřejmě. Já navrhuji jedno. Pojďme si Martinu rovnou pozvat. Bude jednodušší. Tak jo. Martino, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Posaďte se. Já se přiznám, že když jsem vás viděl poprvé, já si říkám, takovej brouček malej, roztomilej, protože se říká vždycky, co je malý, to je milý. Martino, já se omlouvám, že jsem byl netaktní a že jsem narazil na to, vy jste to slyšela, jestli se svému manželovi líbíte, nelíbíte, nebudu chodit kolem horké kaše, mí kolegové se s váma bavili a samozřejmě vy to přisuzujete všechno tomu, že po porodu prostě, když žena přibere, tak ne vždycky se jí podaří zhodit hnedka všechna ta kila a musím to říct, jak to bylo doopravdy, co jsem viděl na těch fotkách, malá drobounká holčička, teďka malá a trošku velká. Ne, no trošku jsou tam ty kila, no tak jako, pane bože. No. Ale o tom to přece jako úplně není. Teď se zeptám jako vás. Vás to trápí, ta kila navíc? No, samozřejmě, že mě to trápí. Aha. No, když vážíte 45 kilo a pak vážíte 96 kilo, tak to není zrovna úplně jako příjemný. Navíc to není jenom o těch kilech, že jo. Je to prostě o tom, že společně s těma kilama se k tomu přidal exém a není to prostě příjemný. Sama sobě se nelíbím a nejsem ze sebou spokojená. A teď mi řekněte, bavíte se o tom s Pepou prostě normálně? Jako jasně, když se podívám, je to velký, hezký chlap, jako rozumím, když vezmu ty vaše svadební fotky, vypadali jste báječně, jako hrozně vám to slušelo. Tím ale nechci říct, že vám to teď nesluší. Ale jestli jsem dobře pochopil Pepu a ptám se právě proto na rovinu, asi mu to zřejmě vadí trošku, že ta kila nejdou úplně dolů. Vadí nebo nevadí, Pepo? Tak já samozřejmě mám pochopení, ale přijde mi, že zbytečně to jako nějakým způsobem všechno máš tak jako nalehko. Jak nalehko? Do pohody. To už ale máme dítě a jako hele, jsi nebejvala prostě se nesportuješ zdaleka tolik, nebo tak, víš, jako. A já Adelku do toho za první vůbec netahej. Adelka, a čas bys přece, čas bys měla. Nesportuju, protože když se spotíte při exému, tak to samozřejmě svědí ještě několikrát. Atopický exém, ano. Tak to svědí prostě daleko víc, je to nepříjemný, je to jako když vám někdo do otevřený rány nasype sůl. To samý při sexu. Protože samozřejmě ten exém je prostě i na místech, kde. Takže jde o exam teda, jakoby, jo. A to vy nevíte jako manžel? Ne. Aha. A není to smutný, že to nevíte? Že si to musíte říkat v televizi? Já teďka nezlob budu teda netakný, ale já si myslím, že to asi ví, ne? No samozřejmě, že to ví, teďko tady bude dělat. Řekni to klidně, já to tady nepřekonatelný drama, to si mi rozhodně řekla. No. Nepřekonatelný drama. Četl jste si o tom třeba na internetu? O atopickém exému. Já jsem měl jako dítě atopický exém, no, jako člověk jako jsem si nevšiml za první. Jako ten, dítě, no. Víte, ono se taky říká, že dítě má sem tam kopřivku z toho, že jí ovoce a takový ty věci namaže se to pudrem, je to fajn, ono u dospělého člověka to funguje trošičku jinak, jako ty věci. Hele, napadlo tě někdy, že pot je vlastně slaný? Jo, samozřejmě, no. Stejně si myslím, že je v tom něco jiného, promiň. Jako už to, co? Jako co? Jako co? No to já právě. Jako, že má milence? Jak to mám vědět? A jste normální? Nebo třeba prostě z nějakého důvodu už to nějakým způsobem nefunguje. Jakože se jí nelíbíte, že nejste sexy třeba najednou? No. Takhle to přece vůbec promiňte, ne. Promiňte, jestli ženským tomu trošičku hrábne, jakoby po tom, co mají dítě a najednou začnou jakoby tomu dítěti věnovat veškerou pozornost. A že manžel jde na druhou stranu, to vám poradil kdo tady tu informaci? To někdo samozřejmě, ale aha. Jste to moudro vyplodil vy sám, jakože jdete na vedlejší. Tak to je takový běžný, že tohleto. Každopádně jde o to, že promiň, ale známe se fakt jako hodně dlouho a moc dobře víš, že ten problém je prostě v tom exému a v tom těle. Ale ty sama jsi mi řekla, že dítě je pro tebe veškerá pozornost. Ale prostě to je pro každou matku. Ano, já to chápu. Pro mě to je taky samozřejmě moje zlatíčko a nechci, aby se něco nějakým způsobem zkazilo a tak dál. To neznamená, že na tebe zapomenu. Ani já na tebe. No, ale vypadá ale to prostě
vysvětli mi jednu věc, proč já můžu s tebou jednat pořád stejně jako na úplném začátku. Jakože to partnerství a to manželství přece na začátku bylo nějaký přátelství, že jo? Jo. Ano. A teďkon nemáme skoro co si říct. To ale zase není můj problém. Takže ty místo, aby si se mnou řešil problémy a aby si se mnou byl doma, tak jdeš radši s klukama do hospody po práci. A že prostě nejseš vždycky, se mnou doma. Ale jako sorry. No dobře, ale já s tebou teď jít nemůžu. To tak je, že většinou žena, když porodí dítě a to dítě je doma... To je dočasný, ale že? No tak je to dočasný, ale víte co? My na jedné straně tady lavírujeme, my chodíme kolem horký kaše, ale bavíme se o sexu a bavíme se o tom, co vy jste napsal, že s váma vlastně vaše žena nechce nic mít, že se vám vyhýbá a tak dále. Ona to teďka pojmenovává naprosto jasně a já se opravdu omlouvám, že jsem nezdvořilej, ale ono to nejde jinak jako Martino pojmenovat. Znamená to, že vám vnitřně, a teď to řeknu vnitřně, myslím tělo, duše a tak dále, jako hlava prostě a nevím co. Je to tak, že prostě se necítíte na to milovat se svým mužem, protože za A máte exém a sůl a tak dále, už nemusíme rozebírat pocení. A za B prostě nejste sama spokojena se svým tělem, tak prostě se před ním vlastně stydíte, jako ze dvou důvodů? Je to obojí, ano. A Martina, když jsme byli mladí, tak nějaký exém by nehrál žádnou roli, tohle jsem. Ale taky jsem ho neměla. A kdyby ho měla, tak jako by to vadilo, nebo jako... A to ona neví, jako proč se jí táte na něco... Ale neví, a teď ho má, tak může sama posoudit, ne? Ale tak teď ho má, ale neví, jako kdyby ho měla tenkrát, jak by se asi chovala a, nevím, a vážila o polovinu mí. No prostě trošičku ta zamilovanost samozřejmě vyprchala, jako já bych nerad chodil... Ale po pěti letech manželství ti vždycky vyprchá prostě zamilovanost. Ano, to se, ale na druhou stranu, jako vrátit se k ní musíš mít nějakou vůli, že? A ne jenom říkat, jako já mám exém a co. A počkejte, a vy máte vůli teda, jako, protože... Tak snažím se. Co, já to teďka malinko otáčím proti vám jenom z toho důvodu, proč jste vlastně přišel? Proto jako, že chcete se dozvědět od své ženy, proč se s váma nechce milovat, což teda jsme tady vyřešili za 2 minuty. A nebo je to tak, že vy no, vlastně nevíte, jestli se ještě vidíte, že jsme to vyřešili za 2 minuty, já to pořád nechápu. No tak my jsme to pojmenovali, ale... Ano, atopický exém, dobře, no, tak to jsem ano, věděl. Ano, a taky kila navíc, jako to Martina teďka řekla, jako potvrdila to bojí. Kdyby mi to vadilo, tak se nesnažím o nějaký kontakt a řeknu to normálně na rovinu, protože jsme byli vždycky dobrý kamarádi. Ale ty se nesnažíš, když ty nepřijdeš a neřekneš, pojď, budeme si večer prostě jenom povídat. Pojď a řekni mi, co tě trápí. Řekni, když jsme měli... Když Adéla usne, proč nepřijdeš a neřekneš mi, hele, tak já dneska do té hospody nepůjdu a prostě si jenom spolu pustíme film. Jako ale... to bylo předtím, než jsme spolu začali spát úplně na začátku. Ježišmarja, jako pustili jsme si film všechno v pohodě, ale s tebou pak nic není, že? Jako protože... slovo nic není, to je zase ten sex, nebo jak tomu mám rozumět? Tak jako lidi zhledají nějakou jakoby, společnou... Já vím, ale proč se právě taky... nebavíte o tom, aby vám mohla Martina, a já si myslím, že vám to řekla, že vy to jenom nechcete prostě slyšet, jako jo, to je to, co říkám. Mě řekla ten atopický exam a mně to prostě nepřijde, jako že by to byl ten hlavní důvod, podle mě to je tím, že prostě jsi se vyčerpala na dítěti a nehledáš cestu zpátky. Začal se s váma někdy, promiňte, já mám pocit, že jsem úplně v jiném pořadu, ale začal se s váma někdy jenom tak třeba mazlit, nebo že by vám hladil vlasy a řekl jste, jsi krásná. No. To je přesně to, co vy se bavíte chybí. Prostě o sexu možná, prostě ale jako... ano, vlítnout na to hned teď, nejlépe, že jo. No. To... Ale nějaký, že by si prostě... Že by vám dodal tu... Kuráž, jako rozumíte, co chci říct asi. Jo, jako. Přesně, nějakou něhu, nějaký jenom prostě pohlazení po ruce. Ten fígl tady s tou pusou, když jsem přišla, to už si neudělal, co se Adéla narodila. Jako to byl jako to, že vám dal pusu? Jo. To je byl fígl. To neudělal, co jsem přišla z porodnice. Takže to byla hra jako na kamery? Mhm. To ne. No tak teďka slyším něco jiného. To je svůj obranu, můžu říct například to, že... Co? Před Martinou jsem měl nějaký vztahy samozřejmě. No tak to tak jako asi bývá. A? No a to, že to ochladnulo, je sice pravda, ale vždycky jsme se jako, nebo milovali jsme se určitě, protože já jsem před ním měl třeba nějakou ženskou, že jo. Asi nebyla těhotná. Ne, ale prostě když to zrekapituluji zpátky, tak mě akorát jako nějakým způsobem využívala, zneužívala. Martina vás využívala. Naopak právě s ní bylo vždycky všechno v pohodě. No že? Tak? Tak proč si o těch věcech v pohodě nedokážete jako normálně povídat? No právě, že dokážeme. Když už máte zkušenosti z minula,
Já s nějakou Věrou už nikdy nebudu, že? Budu tady třeba s Martinou, ale chtěl bych, aby ten vztah fungoval tak, jak fungoval předtím. Já vím, ale Pepo, úplně upřímně a na rovinu. Já začínám mít čím dál víc pocit, jo, tak Martina se mnou prostě nespí a je to problém a já bych prostě chtěl a jestli ne, tak Martino, teda musíme to nějak řešit. Tak si jako najdu milenku, že? Třeba. Neříkal jste to náhodou své ženě? Jestli už si ji nenašel. Neříkal jste svý ženě náhodou to, že půjdete do bordelu? Trvá to dlouho, no. Počkej, tak... jako 3/4 roku je dlouho? No to je pro chlapa hodně dlouho. Říkal jste své ženě, že půjdete do bordelu a že si tam nějakou najdete, zaplatíte? Říkal jste jí to? Když jsem naštvaný, tak člověk řekne věci, co vám mrzí samozřejmě. Ale to říkáte docela pravidelně. Myslíte si, že jí to dodá jako sebevědomí? Hele, já na to mám prostě svůj názor. Jako no. Kolikrát jste byl v tom podniku? Názor. Promiňte teda. Kolikrát jste byl v takovém podniku? To jsem nebyl zatím. Aha, to vám mám věřit. Ani já mu to už nevěřím. Já... Nejsem Martina, nejsem vaše žena, ale myslím si, že by mě to nepřidalo na psychice, kdyby mě někdo vlastně stavěl vyděračsky do situace, buď se mnou vyspíš, nebo půjdu do bordelu. No takhle to zní blbě, no, to máte pravdu. No, zní to blbě, ale takhle ona to slyšela několikrát. Mariano, tak... To je. Tak co byste řekl ženský, když prostě vidíte, že nemá tu vůli jako se s váma nějak... Co když vám řekne, že vlastně jste v posteli úplně špatný a že jí to nebaví? Ať se v podstatě mě se vyhejbáš, jako Martino. Já se ti vyhejbám. Tak přišla jsi někdy, že by si měla zájem o nějaký takový aktivity, já si to nepamatuju. Si děláš legraci? Teďka si myslím normálně, že jsme v mateřské školce a že ten pán zatím nepochopil, co je atopický ekzém a co vás vlastně trápí. Že to je jednak ekzém, že to je jednak to, že byste se spotila a jednak vám vadí to, jak vypadáte. Tak. To je, já nevím, jak jinak to poznává. Já jsem od něj neslyšela, že mi to sluší. Neslyšela jsem od něj, ne, prostě neslyšela jsem od něj. Fakt, co se malá narodila, já jsem neslyšela, že by si mě povzbudil jakkoliv. Ne? Pořád se mi nesnaž vymluvit to, že jsi se fakt stáhla někam jako do svý ulity. Jako a, ano, ale a ty jako parťák bys mi měl pomoct z té ulity vylézt. Když jsme spolu byli rok, dva, tak nějaký atopický exém by tě nerozházel a dneska se mnou nechceš v podstatě vůbec... Tenkrát nebyla těhotná, žádný atopický exém neměla. To opakuju znovu. To je prostě věc, která se hod stala. A těhotná už není samozřejmě, že jo? Tak. No, ale tak díky tomu, že byla těhotná, tak se jí rozbouřilo celé tělo. Tak funguje tak, jak funguje. Vypadá tak, jak vypadá. Vypadáte hezky mimochodem. No tak co, tak máte nějaký kilo navíc, sluší vám to. No. Děkuju. Máte krásný oči, krásný vlasy. Jako prostě jste hezká. No a co? Jako a buď to se s tím někdo smíří, vy jste teďka tenkej, štíhlej, co když budete za chvíli ještě víc dechlej, že budete chrastit. Nebo co, budu chrastit, no aspoň se budu ke svý ženě mít, jako já nevím, co vám tu mám říct. Mm-hmm. A třeba ona se nebude mít k vám? No, tak to je pak problém. To no vidíte, a budete řešit úplně jinou věc. Ale chápete, že se před váma vaše žena stydí? Magora, ale, jako, no ne, vy ho ze sebe děláte. Se mi nelíbí kvůli tomu, že má nadváhu, nebo co to tak vůbec to tak... Ne, vám se nelíbí, protože s váma nechce spát, ale mě nehledáte... Mně se nelíbí to, jak náš vztah ochladnul, a to je jedno s druhým, jeden den. A co děláte, Pepo, proto, aby neochladnul, aby to nebylo jenom o sexu, ale aby to bylo o tom, co říká vaše žena, o rozpoložení, mazlení, o tom, že se to dá... Vy děláte světici, Martino, pro boha, ty... Nezlob se třeba, na mě. Třeba chceme si dát čaj a mi ho neuvaří, jak si ho uvařím sám, tak to jak jsem si to jako zasloužil? To jako mluvíš o mně teďko, jo? Jo, no. Možná jste k tomu měl říct ještě B, což já nevím, teda já jsem se nebavil s vaší ženou o čaji, ale myslím si, že napřed tam došlo k nějaký přestřelce a potom vám řekla, udělej si ten čaj sám, ale asi kdybyste jí... Došlo k přestřelce, ale takový, že já jsem chtěl přijít. Tak to bych vám ten čaj neudělal taky, promiňte, já to teďka vezmu trošku do svých rukou, protože my jsme pozvali dalšího hosta. Ne, že bych si nevážil toho, že jste tady spolu, ale ono by to k ničemu nespělo, promiňte, Martino. Je tady Vojtěch, váš kamarád. Vojto, prosím. Stále sledujete dnešní příběh, já už vám můžu slíbit, že v závěru přijde Martina, která nám znovu řekne to, co, nebo znovu, která nám řekne, co se všechno změnilo a stalo po skončení natáčení ve studiu a uvidíme, jestli je teďka šťastnější, není šťastnější, jestli se všechno podařilo urovnat a jestli s Pepou funguje. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Čau, Pepo. Posila, ano. Já nevím, jestli mám dobré informace, ale kdybych se mýlil, tak mě opravte, vy se znáte 7 let a znáte se z vody, že jo? Vy jste spolu jezdívali na vodu.
No, tak čas od času zajedem, no. Já to vidím jako podle fotek, jako na sociálních sítích. Spousta mužů, spousta žen, voda, lodě a tak dál. Byla tam teda kdysi i Martina, to tak je. Teď už tam nebývá. Prosím? V podstatě na vodě, že jo, jsme se. Ale jo, to je hezký, to je všechno fajn. Takže byli, byli na škole, ale utužili jsme to nějak tak jako... Na té vodě, no. A my jsme si tak řekli, že Vojtu vy máte na těch fotkách nejčastěji, tak že si ho prostě pozvem a pak se ukázalo teda, že jste fakt kamarádi 7 let. A... Vojto, kamarádi si většinou říkají některé ty věci a my už jsme to naťukli, respektive kolegyně, že jasně Pepa vám říká, jaký je stav věci a vy jste říkal, že to máte takový podobný, jako, tak to by mě zajímalo. No jak, jako úplně podobný to nemáme, jako já jsem, já mám, nebo mám manželku, s kterou teda mám dítě, ale podobně jako on prostě se mnou už nechtěla spát v, když byla těhotná a... Máte 3letý dítě, jestli jsem... No. A? Já no, tak já celou dobu, co jako teda byla těhotná, tak jako jsem, jsem říkal, to se zlepší, to se zlepší. No a plus minus porodila a nějak přestala se mnou spát, no. Tak... No, já to pojmenuji úplně přesně. Vy jste říkal kolegyni, že jste říkal Pepovi, jako, že vidíte, že ten vztah jde do kytek a že to je tak jako u vás. Ten jeho vztah teda. Jako. To je úplně nenormální téma, že? Co? To je docela běžný, jako, že se říká. No, tak jako to jo, ale že se dva kamarádi baví o tom, že jejich vztah jde do kytek, tak jeho vztah no, se ne, je do kytek. No ne, vidím tam nějakou podobnost, no. A to jsem říkal na začátku tu větu, že to máte takový jako docela podobný. No. No a jak to dopadlo u vás teda? No nic, mám novou přítelkyni a... A jste rozvedený? No, nějaký papíry, takže dořešujem. A vy teda si myslíte, že u Pepy to dopadne stejně? Já si myslím, že by buď teda jako něco se tam změní, anebo bohužel to asi dopadne jako u mě, no. A to probíráte v té hospodě, kde se potkáváte několikrát tak do týdne? Nejenom to, ale i pro Pepu je to jako hodně podstatná věc a vidím, že ho to užírá. Že... Co jste vyřešili v té hospodě teda? Čím je pro vás přínos to, že vám říká Vojta, že váš vztah jde do kytek? Co se mýlíte? No. Tohle téma je tak jednoduchý, že my tím netrávím moc času. Jo tak. A přemýšlíte nad tím? Proto chodíš domů ve 2 ráno. Tak musíme dělat ještě jiné věci, než mluvit o blbosti. Jaký? Tak mluvíme třeba tak obecně, že jo. A ne o tom, že s ženou to ochladlo. A promiň, ty jsi řekl předtím, že nemluvíte jenom o blbostech, takže tobě to, že to přijde, vztah jde do kytek, je blbost? Mně to přijde strašně jednoduchý téma, prostě jestli máš vůli se nějakým způsobem angažovat. A ty tu vůli máš? Ty tu vůli máš? S tebou to fakt nemá smysl prostě. Já přemýšlím vlastně, o čem mluvíme jiným, než o tom, že vlastně, a odpuste mi to, že mu nedáte. Jo, jemu o nic jiného nejde. Já si myslím, že vlastně bychom tady vůbec jinak neseděli. Já si to myslím taky. Takže teďka, když mu slíbíte, jako že jo, že teda se s ním večer pomilujete, tak vlastně jsme skončili. Trošku zjednodušujete, mám ten dojem. No asi to zjednodušuju, ale mně to připadne tak povrchní z vaší strany. Mně fakt jako líto teďka vaší ženy, to jako musím říct Pepu jako úplně normálně. Ne, víte proč? Ne proto, že jste napsal ten příběh a potřebujete poradit, ale že vlastně ono není s čím radit, ono je to vyřešený a ono vlastně svým způsobem, nechci říct, že o nic nejde. Jde jenom o to, aby dva lidi, kteří se milovali, tak aby si pojmenovali věci tak, jak jsou a abyste začal pracovat s tou novou skutečností trošičku sám se sebou. Změnilo se to, změnila se Martina, změnil se její stav, změnilo se její fyzično. A vy ze mě děláte opravdu nějakýho jako... Darebáka. Ne, to vůbec ne. Já z vás dělám jenom takovou sexuální mašinu, jako která prostě nevydrží rok bez sexu. Já bych chtěl jenom, Pepo, abyste pochopil, a já nejsem zlej, já vám to jenom říkám naprosto nezaujatě. Já si prostě jenom to myslím, že Martin jde o ten přístup, že prostě neumí reagovat na to, že vy si vzpomenete, že přijete z hospody, že chcete sex. To ona prostě neumí, ale když si uděláte hezký večer, když navodíte tu správnou atmosféru, když... To jsem zkoušel. Pardon. Ne. Proč vaše žena říká něco jiného? To si mě asi s někým pleteš. To je přesně ono, protože ona to neocení. Já to neocením, aha. Víš, kolikrát se stalo, že já jsem tam seděla nad uvařenou večeří, stůl se svíčkama a ty si přišel ve 3 ráno, myslíš si, že potom mám na něco chuť ještě? Ale to jsme se na tom opravdu nedomluvili, tak se na mě nezlob. Víš co, ono je to o tom, že kdyby... si šel z té hospody domů, teda z té práce domů a ne rovnou do hospody.
Mně prostě nepřijde jako dobrý nápad dělat takovýhle akce, když... Jaký akce? Jít z práce domů? Stejně přijdu upocenej domů, jako hele. A ty tam máš jako nějaký svoje tyhle ty... Co? Já nevím, pro skýrání tyhle ty hovadiny, že? No, tak by si se vysprchoval a mohli bychom si dát tu večeři. Ale to je přesně tvůj přístup, tak by si se vysprchoval. A nebo by si se nesprchoval, pane bože, sprchovali bychom se spolu. A takhle to nefunguje do prd, jako sorry. A jak to funguje? No všude asi, jinde asi to takhle funguje. No právě, a to, že si v sobotu odpoledne vemeš Adélu a 2 hodiny před tvojí mámou jí jako popečováváš, to je hrozně roztomilý. Jo. To je děsně super. Tebe to prostě ale změnilo. Celý zbytek týdne jí mám já. To prostě ano, změnilo. Ale to změní každou aby, ženskou. Jasně, a aby si hledala něco, jako jaká si byla trošku víc dřív, jako, tak místo toho mi řekneš, tak by si se vysprchovala, jako super. Já, ono to teďka bude vypadat, že to je úplně mimo mísu, ale my jsme pozvali ještě jednoho hosta, jestli dovolíte. Kateřino, prosím. Já jsem moc rád, že jste přišla. Hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. S Vojtěchem vy se asi znáte, že? No, ano. Co, Vojtěchu? Ne, jo, ne, no. Máme spolu dítě, no, tak mimochodem. Nechcete mi říct, jak to... Celý to manželství, nebo manželství, to partnerství a to všechno, jak to fungovalo? Jo, tak můžu, no, tak já jsem, my jsme se seznámili, že jo, no, byli jsme spolu asi 3 roky, pak jsem otěhotněla, on začal se chovat nějak už zvláštně, tak jsem to nechala bejt, no, pak se to se malá narodila, tak on se furt nějak prostě tahal. Já jsem to teda jako nevěděla po celou dobu. Furt jsem si myslela, že je třeba v práci, nebo že on říká to, že chodí na melouchy a takovýhle, no tak jsem byla ráda, že chce jako přispět do domácnosti, no a pak to vypadlo, protože ta jeho nová přítelkyně točí se stavila u nás doma. Ta Pavla? Ano. To si děláte legraci? Ne. Zazvonila, představila se, já jsem myslela, že to je sousedka, že jí vůbec v životě neviděla. A hned věděla moje jméno, věděla i jméno naší dcery. To já jsem na ní úplně koukala, jako, kde, což je. No a ona mi říkala, že to, že jestli už vím, že má jako můj přítel novou jako přítelkyni. Já říkám, jak může mít můj přítel novou přítelkyni, opět se na ní koukala a ona říkala, no to jsem já. A já už nechci dělat tu druhou, takže vám to říkám já, protože já jo. Jsem na ní otlačila a on se prostě nerozhodnul. No a jestli se nepletu, tak jste si s Pavlou tak nějak pak popovídali a to no. Všechno a důvodem, proč si našel novou přítelkyni, tak vlastně jako byl sex. Byl to, že vy jste prostě během těhotenství a v 6 nedělí a tak dále prostě neměla nálad na sex. Řekněme to zjednodušeně. No ano, to se týklo opět zase sexu, no. Určitě. Což do této pořadu, když jsem potom zjistila, proč sem jdu, tak jsem se tomu smála, ale právě, že se mi to dělo, tak jsem chtěla podpořit Martinu, i když ji teda nějak jako neznám, jenom tak jako občas jsme se viděli, dali jsme si kafe nebo něco. A když jsem se dozvěděla, že tamhle ten sráč, s prominutím, já se omlouvám, ale já na něho mám takovou averzi, protože co tady co všude vypráví, a ještě teď mluví o nich, jako jim radí, můžu aby on si našel. Nejde jenom o sex, vy to tady hrozně zjednodušujete. Ne, není to, ale jde jak o to, nejde že... o sex, když on ti nabídnu svoji kamarádku a ty si na to ještě, jako, ty ještě na to kejvneš, jako, slyši. No hele, no to nevíš, jo. Já teďka koukám taky jako trubu. No tak to promiň, tak to ti mi aspoň říct, no, tak to promiň. To jsi fakt takovej d***tek. Hele, to je neuvěřitelný. To, že si říkáme nějaký věci, neznamená, to je pravda, samozřejmě. A to ti mám věřit? Vojtěchu, je samozřejmě. To pravda, nebo není? A já jsem ho do ničeho nenutil, já jsem mu řekl, že když teda by potřeboval, tak mám teď... To je celý von, moje nová přítelkyně má kamarádku, která jakoby jasný, teda mu pomohla, třeba by jim to Maria, tak pomohlo, normální, že jo? Já to by nikdo nic taky nikdy... Co je na to normálního? Jo. Ale vztahy jsou o tom, nažavíme že ty dva ženské, si spolu já to znám. Pepo, můžete nechat, ne, prosím, jako... Kateřinu domluvit? Já bych ti to chtěla vysvětlit. No, ale to je jedno, že se znáte právě, protože se znáte, tak mě to zajímá docela. Ty mi skáčíš do řeči, jako je to pravda. Děkuju, pane Musil. Tady jde o to, že když dva se mají rádi, a ty tady mluvíš o tom, jak ti záleží na tom vztahu, tak přeci si ty dva sednou, ne? Protože na mě ukazuješ jako mobil. No, protože badůčko ženský, ha, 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 sranda. Jo, tamhle ten frajer, tvůj kamarád. A vy se nedíváte na ženy?
No, tak jako nechci říkat, že jsem svatý, ale ať mi tady nehraju. Ale tak proč, když děláte něco, proč vám to vadí u někoho protože druhýho? Dělá, že jako... Ne, já jsem řekla, že my, že ano, jako ne, my no. Si povídáme, my občas i koukneme nějakého chlapa, ale no. Životě nás nenapadne si jako dohazovat svého kamaráda, jako kdyby mi Martina no. Dohodila svého kamaráda nebo svého bráchu, hele, vykaši se na ní, to mě v životě nenapadlo. My jsme si řekli prostě ty ženské starosti, věci a ona vždycky mi řekla spíš, aby se nám to mezi náma zlepšilo. Nikdy od ní nevyletělo, ale já mám bráchu, klidně, to vůbec prostě, ale ty jsi mě podváděl a byla jsem ve dvou měsících, jako. A to není pravda, ti přijde normální, jo. Protože ta tvoje frajerka... Kdo ví, jestli nemá taky už nějakou, jako... No, protože to řekla ta Pavla, on normálně se s ní tahal. Byli jsme spolu, teda jsem patil na 2 měsíce, on se s ní po celou dobu tahal. Já se ani nedivím, že jí to prostě asi přeskočilo, že ona za mnou osobně přijde, když naší dceři, nevím, tenkrát bylo snad půl roku nebo kolik, a už prostě řekla, já nebudu hrát tu druhou. Já si víš, jak mě muselo být, když já jsem si furt myslela, že náš tak jako funguje. Dobře, spát jsem s sebou nechtěla, ne, že bych nechtěla. Ale já jsem byla unavená, jsem byla po 6 nedělích. Velice ví, že tam byly nějaký i problémy, že pan doktor řekl, že nemáme na to pospíchat. A to jako hned musíš jako s proměnutím, že to řeknu takhle vrazit někam jinam, jo. Ježmarja, já jsem prostě rozčílená, já se omlouvám. Vůbec. Prostě... Já se nedělím, já teda tomu dám ještě takovou korunu, třešničku, kdyby tady bylo 5 míst, tak my jsme pozvali i Pavlu. No to by bylo nejlepší. A musím říct, že teda asi vás teďka zklamu, ale vaše bývalá žena s Pavlou jsou vlastně fakt jako docela kamarádky. Vy jste mi tak nějak jako neřekl, že Pavla už je vlastně minulost. No. Vy už máte zase jinou. No, bohužel, no, nevyšlo to. Nevyšlo to, protože vám Pavla přišla na to, že zase máte jinou. No. A to je tvůj kamarád tohle, jo? Ale... Šmarja, neznáš klasy, nebo? Já právě na vás teďka koukám teda jako normálně úplně jako... No, tady to... Ale, tak, to je, no, tak to je v tobě, ale možná, no. Že to přehnala Pavla v tom, že si nárokovala něco, co jako úplně nemusela. Ale oni sliboval, že se rozvedou a že prostě bude s Pavlou a, taky, dobře, a že si s manželkou nerozumí. Já jsem jí řekl, že to vyřeším a neříkal jsem, ať chodí ke mně domů zvonit. Ne? A jak jste to chtěl vyřešit, když jste měl čerstvě těhotnou ženu? Ale já bych to vyřešil ženu? Nějak možná, ne? Časem. Aha. Až by Pavla zase třeba otěhotněla. Nebo já... My souváte se. Máte dobrou práci? Jo, mám dobrou práci. Máte dobrou práci. No. Vyděláte dost peněz? No, na to, abych uživil rodinu, jo? Jasně. Teď myslíte svoje první dítě? No tak jako peníze posílám. A tu třetí partnerku. To mi zase nemůžeš říct, že... Říkám, a tu třetí partnerku. To posíláš. Tu, co máte teď. No to taky. To taky. Prostě... Tak já vám to malinko zkomplikuju. Já to řeknu já. Můžu. Já jenom vám chci říct, že vás čeká překvapení, protože Pavla vám oznámí, že s váma těhotná. No, to je super. Cože? A tenhle radí... Jenom vám chci říct, že Pavla je s váma těhotná. Ale nechce vás už teda. Jako nechce. Jo. No, já se jí ani nedivím. Asi budete jenom platit, proto jsem se ptal, jestli máte jo, práci. Jo, v pohodě, no, dobrý. Tak co vy si necháte dohodit teda nějakou, jako, já se teďka dívám na vaši ženu, jako... Pohle, to zbytečně tady to zamotáváme všechno. Vy jste to zamotáváme. Já se snažím s Martinou najít normálně zkus. Měli jste si to pohovídat normálně. Úplně upřímně, vy jste měl svoji ženu podpořit v tom, že když je nějaký problém, a já si myslím, že prostě to chlap by měl vycítit, měl by to poznat, mělo by jeho ego, jeho chutě jít stranou. Promiňte, budu teďka úplně hulvát, ale měl jste si zajít vždycky večer do koupelny, tam se zavřít a nevím co, ale sorry, úcta k vaší ženě by měla být na prvním místě, to je dáma, která vám dala dítě. To je dáma, která vás miluje i přes to všechno, že jste takovej, jaký jste. A já jsem tady neřekl nahlas to, že 6 dní jako v týdnu trávíte v hospodě. Já bych na vás taky neměl po pivu náladu být ženou. Tak to zní ani být chlapem. Já jsem nakrknutej, hrozně nakrknutej, protože já se vám musím omluvit. Na druhé straně je možná pravda, že je dobře, že napsal. Já vás teďka úplně chápu, že jste nerozuměla tomu, co tady chce rozebírat, že vlastně není co rozebírat. Že stačí, kdyby se zeptal. No by stačilo, kdyby se díval. Víte, já si někde říkám, že chlap potřebuje dostat opravdu karabáčem. To říkala moje prababička kdysi na Slovensku. A že se mu potom rozsvítí. Já si myslím, že tady už nepomůže ani to. Čižeš takhle... Já bych neházel flintu do žita. Děláš? Je malá, ale výkonná teda. Kateřino, děkuju, že jste přišla. Jo.
Pozdravujte Pavlu, ten, ono to zní, no. Zní to sarkasticky, ale... Martino, chlapi jsou prostě takový zvláštní stvoření. No. Ale říká jedna moje kamarádka, ono člověk šlápne kolikrát z bláta dolů, že já si myslím, že pro něho to byla dneska lekce a že se spraví. Já už tomu moc nevěřím. Závěr dnešního setkání je tady. Já už jsem vám to říkal před chvílí, že přijde Martina. Martina je tady taky, takže už nebudu napínat. Za chvíli je tu dnešní finále. Dnešní finále je tady a je tady s náma maličká, ale roztomilá. Ne, takhle to o vás říkali už tenkrát, když jste přišla. To jste tenkrát byla ale smutná, dneska jste, Martino, veselá. No. Tak pojďme se znovu ponořit teda do věcí, které byly. Já vidím, že záříte. To znamená, že věci se spravily? Ano. Já jsem vlastně přišla na to, že když jsem bez Pepy, tak je mi líp. Všechny zdravotní problémy prostě zmizely. Ty nemáte Pepu? Nemám Pepu. Nemám. Vy fakt nemáte? Ale, nemám. Hele, ale vy jste třeba... Nemám Pepu, nemám Pepu. Hrozně zářím, že nemám Pepu. Tak já si myslím, že to viděli všichni. Jako, prostě někdy se stane, že ten člověk, který ho potkáte, není ten pravý a poznáte to, až když už je pozdě. I když pozdě, zase bych neměla délku, že jo? Jasně, takže všechno zlé k něčemu dobré, co říkám. Všechno zlé k něčemu dobré, přesně tak. No a protože jsem vlastně zůstala u mamky, která jednak pohodou, smíchem, legrací, ale i bylinkama, tak mi trošku pomohla, tak vlastně veškerý ty problémy, včetně exému, včetně všechno psychických pryč. Problémů, všechno pryč. Fakt. No. Tak to je hezký. No a teď se vás zeptám, jako a s Pepou se vídáte? Aspoň nějak, jako teďka myslím v rámci otec, dítě, dcera. Občas se vídáme, aby viděl Adelku, protože sám prohlásil, že je ještě ona příliš malá na to, aby jí byl sám. Jasně, aby si ji brával třeba na víkendy. No, aby si ji bral na víkendy nebo tak. A rozumím. Takže se občas vídáme, ale že by to bylo nějak často, to zase ne, no. Tak a jako on třeba... se s tím smířil, jako že vás nemá teda? Jako no, on by chtěl se vrátit zpátky, ale já už nechci, já už jsem někde jinde. A kde jste jinde teda? Jako já se pořád chci dostat k tomu, že záříte, protože to není samo sebou. Žena, když září, no. Tak je šťastná. Máte sice dcerku, je to fajn, zbavila jste se svých zdravotních problémů, to je taky fajn. A taky mám novýho chlapa. To jsem chtěl slyšet. Fá? Ano. Úplně novýho? No, úplně novýho. My jsme byli kamarádi hrozně dlouho, od dětství jsme se znali a... Potom vlastně to nějak vyplynulo úplně... A je to ten pravej? Vy jste říkala na začátku, že člověk se třeba zamiluje, ale zjistí, že to není ten pravej a že ten pravej prostě přijde až potom někdy, takže... Ono, říkat to je asi předčasný, jestli je to ten pravej, to se pozná vždycky až... Až pak. Až pak. Až na konci se říká, že se to pozná. Říká se, že až na konci někdy se to třeba pozná jako dřív, ale... Když někoho znáte takhle dlouho a vidíte, jak se na vás dívá, jak se dívá na malou a navíc on je schopný s ní zůstat třeba přes noc sám. Jasně. Takže to je rozhodující. Takže... Máma, když cítí, že vlastně o její dítě je postaráno, tak je vlastně klidná dvakrát. Přesně tak. A je s ním legrace, je s ním pohoda. Budete se vdávat? Já jsem se zeptal ne, jen tak to mimo. Asi zatím ne. Nechystáte se na vdávání. Takže vám to vyhovuje, takže jo, to je taková hromádka. Je to hezký, je to pravda čerstvý, tak, ale vypadá to trvanlivě. No záříte, Martino. Takhle vám držím pěsti, ať to všechno klapne, ať to všechno vyjde. Třeba ten váš novej začas poklekne, požádá vás o ruku a vy neodoláte. Uvidíme, to už předbíhám. Já bych nejraději psal červenou knihu. Mějte se a buďte šťastná. Mějte se krásně. Já jsem rád, že to dopadlo, přátelé, dneska hezky. Já doufám, že i další příběh, jak to dopadlo, skončí podobně.